Dahom Bragget. Wow. Jerry Montrass Hank. Tohle je jeden kill, tohle je druhý kill a tohle bude třetí kill. Dámy a pánové, Shock kontroluje za sebou. Magic Cloud, Kenny tady fantasticky, fantasticky Kenny. Ale je to rád, který znova opatří úplně, já se tu na něj jsem rád, že jsem mohl za něj umírat. To je právě jedna, bude podstatné. Takže Ačkovi mohlo být dobité, Kenny však vychází z té spojky, fantasticky. Tajtra, povede, tu na, vo fabrike, 18-16, jedno jediné kolo, Mio je na blízko závěrkom, príliš neefektivně, dámy a páni, máme tu senzáciu. Erines versus Majestic Lions, zajtra grand finále.